Yeah. So we thought, I mean, no, I understand. Yeah, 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 yeah. Gehen, Maren. Deswegen hat er sich irgendwann mal erzählt mit dem Gehen. Hat eine Weile gedauert, mit dem Papier da rein. Aber er hat sich gut kapiert. Nee, ihm habe ich das ja schon mal erzählt. Aber das ist die Bewegung, ja, ja. C'est difficile.
Los. Bon, après, moi, j'irai pas, moi, j'ai une pire. Náročné, to má takové herky. Ale to bylo dobré.
Ja,
Ja, oder mal die kurze Neklepalo se to. Doufám, že se to neklepalo. Já to chci poslat. Kolik chceš za to vidět? Proto to bude drahé. Já jsem měl takový kecí. Není ani vlastně má poslední a ty nikdy nebyl tak to je drahé. Ty jsi šál. Ale fakt, že pro ty psi je to teď ideální počasí, protože komu zaprezentovat na Slovatelské stanici Bukovský hor. Thank you.
stojí do vrchu a hladí mě. Bude rád, pravda. Krasavice, ale anděl s ďáblem v těle. Těle je fajn. A teď se dostane na ruku.
No takový delší to a on to je taky takový. No to není ložka, Edgare, co bude, zahraješ to? Dobre, kokoške, jel? Sjeli ti? Sjeli ti? Sjeli ti? Thank you.
jako vyřadili. Gentlemen, son. I'm sorry, Rebecca, we're going to get this with us.